Určitě tak vždycky pomůže, když si můžeme trošku víc odpočinout. Měli jsme docela náročný program, hodně zápasů, málo pauzy, takže že jsme rádi určitě za 3 body a můžeme slavit jenom do půlnoci, jak se říká, ve středu čeká nás další těžký zápas a v pátek to stejný, takže zase hrajeme v obden, zregenerujeme dobře a připravíme se na Kladno ve středu. Se strefil po 7 soutěžních zápasech, sleduješ tohle třeba, nebo jsi z toho nějak nervózní? Neřekl bych úplně, že bych to sledoval, ale tak vím, kdy jsem naposledy dal gól nebo tak, ale určitě jsem rád, že mi to tam padlo dneska a pomohl jsem k 3 bodům, ale nějak se na to vyloženě nesoustředil. V minulých zápasech jste na gól potřebovali docela dost šancí, dneska to tam napadalo, čím to? Dobrá otázka, ne? Tak myslím si, že jsme šli trošku zatím víc než v těch předešlých zápasech, možná je trošku víc štěstíčka, že nám to tam popadalo a určitě jsme rádi, že padlo tolik gólů, ale na druhou stranu je škoda, že jsme dostali 2 laciný góly, Vilda mohl mít 0, ale celkově jsme rádi za 3 body. Developerská společnost D+D Real, generální partner HC Dynamo Pardubice.